Máme za sebou vítězné utkání v Litvínově v poměru 10-6. Popiš našim hráčům průběh dnešního zápasu. Tak do dnešního zápasu jsme vstoupili jako mírný favorit, protože máme dvojnásobek bodů co soupeř. Domácí zápas dopadl jednoznačně pro nás. Věděli jsme, co bude Litvínov přesně hrát, takže jsme se na to důkladně připravili. Od první třetiny měli přesně dané pokyny, co budeme hrát. Myslím, že se nám je dařilo plnit, nastavené tempo bylo dobré. Po konci první třetiny jsme vedli 2-0. Nástup do druhé třetiny se nám nepovedl, dostali jsme brzy gól, ovšem to nás nepoložilo a navázali jsme na to dalšími góly, což vlastně ve druhé třetině jsme zlomili tento zápas na naši stranu a třetí třetina z naší strany nebyla úplně dobrá, musíme se z toho poučit a zápas ve třetí třetině prakticky dohrával. A jak hodnotíš svůj výkon, jak se ti hrálo a jak hodnotíš týmový výkon? Mně osobně se hrálo dobře, první dvě třetiny jsem byl se svojí hrou celkem spokojený. Ve třetí třetině tam bylo už trochu víc těch chyb, pár netrefených branek, ale s tím se snad časem poperu. Jinak hrajeme v nových lineách, tak snad si to časem sedne. Jak je tato výhra důležitá pro vás po třech prohrách a co vás příště čeká? Tak jelikož jsme teď třikrát prohráli a myslím, že jako v těch zápasech jsme si ani nezasloužili vyhrát, tak tyhle ty tři body jsou pro nás hodně důležitý a musíme to minimálně ještě aspoň třikrát zopakovat, abychom měli aspoň trochu jistoty do bojů o playoff, protože se letos chceme určitě vyhnout bojům o playdown, o udržení v soutěži a naším jasným cílem je playoff. Příští zápas nás čeká tuším v sobotu proti Benešovu. Bude to asi nejspíš hnusný floorball, protože víme, s čím soupeř přijede a ten zápas u nich byl velice drsný. A nečeká nás rozhodně lehký úkol, protože soupeř hraje nepříjemný, jednoduchý floorball. To je asi vše. Tak jo, díky, hodně štěstí.